další rozhovor. Dámy a pánové, a naším dalším hostem je Leoš Stránský. Než se posadím, tak tady, že jsem viděl Petra, že se nosí dárky a tak, tak no, jsem... No. Už jste mi přinesl tablet? Já jsem nic neměl, takže jsem... Jediný, co mám, je můj iPad, kde mám prostě nahraný všechny poslední scény z těch filmů, které teda půjdou do televize a nějaký scénáře nový, takže já vám ho dám. To jste hodně, a jde to vymazat? Ale když si to vemete... když si to vemete... Máte jednu podmínku, že když si ho vemete, tak vás budu muset pak zabít, že jo? To je jasný. Tohle, jo. Jo, ty vítám, jako, že tam máte všechno. Takových machírků už jsem potkal. A... No. Tady bychom říct těm, co to nevědí, pan Leoš Stránský je nejen kaskadér, ale organizátor kaskadérů vlastně, nebo jak se tomu říká tady anglicky nebo ve světě? V Anglii je to stunt coordinator a koordinátor kaskadérů. Prostě koordinátor kaskadérů. Manažer, učím je, trénuju. No a kolik let jste takhle ve světě? Jako kaskadér jsem to dělám 25 let a jako koordinátor posledních 7 let asi. A teď jste dělal Star Wars, ne? Teď jsem dělal Star Wars, no. Teď jsem se snažil napravit Star Wars. To si pak probereme, ale jo, my tady máme video, který jste nám doporučil, takovej pát jeden. To zkrátili potom tady, protože to je pád, který nekončí. No, mě už to taky nebavilo. Tě. Když je to samozřejmě filmovýma prostředkama různě prodloužený, ale stejně je to teda docela hnusný takhle padat dlouho. No, už já už byl unavený z toho, tyjo. To unavený. Se točilo týden a to bylo hrozný. Tě. No, ale vy jako ten organizátor kaskadéru přijdete do styku taky se světovými hvězdama a tak dále, proto jsme vás sem taky pozvali, protože my rádi drby. Dobře. Já jsem koukal, taky jsem někde, nevím, jestli jsem to čet, čili vůbec nevím, jestli je to pravda, že jste byl na večeři s Angelinou Jolie. Je to pravda, no. No, tak to, vám se to líbí jako pravda, ale teď jde o to, jestli je to fakt pravda. Je to pravda. S Angelinou jsem byl párkrát na večeři, řekl bych hodněkrát, s Bradem Pittem jenom párkrát. A ona se pak rozvedla. Ne. To se rozvedl Billy Bob Thornton s ní, když jsem s ní byl na ty večeři. Jo. No, ale jaký, co ona dělala za kaskadérský scény, že měla potřebu s váma chodit na večeři? Jako? Nebo co jste probírali u večeře? No, my jsme spolu vlastně točili tři filmy. No. Jo, ten první byl Tomb Raider. Kde jsem mi učil prostě nějaký salta, nějaký přemety, protože tam dělala... Ale ne až jako to na natáčení, že jo, tak jako... Pak večer, že jo, já nemyslel, jsme to probírali ne. Normálně. A pak jsem s ní točil Beyond Borders film, Bez hranic s Clivem Ownem a s ní a... A když jsme se nudili takhle po večerech, no, tak jsme chodili na večeře, no. Tak, jo, takhle. Tak to bývá, no, herečky, že jo. A tak. Znáte to, ne? A tady mám ženu herečku, no. No ne, ale tak teďko oni se rozešli, že jo?
Teď je volná, no, ale kdo by tam chtěl? 6 dětí. No ale... 3 jsou z různých kontinentů, takže když k ním přijdete večer, tak je to masakr prostě, protože si tam lezou po hlavě, protože tam je taková ta výchova. Každý jiný čas. No a tak on si každý hlavně může dělat, co chce, protože má každý svoji chůvu a ta to vychovává podle sebe, že jo, takže prostě... Jako ta chůva vychovává no, to děti. No, no jasně, jo. Ty děti, no tak se stará o to, když oni natáčí, že jo, tak... Aha, no oni, ale ty adoptovali... Ty 3 adoptovali. 3 adoptovali a 3 jsou jejich, jo. No. Abyste byl až takhle v rodině, jo? No. Jo? No, já jsem se byl podívat, no. Jak tam vypadá. No. To je cirkus, jako jo. To je cirkus na kolečkách, normální cirkus. Jo, a no, tak jestli. To mě dělá jako dobře. Bodyguardi, děti, chůvy, já nevím, co vrátnej u dveří. Tak to no. Je jak u nás, tak, no, ale... No a dejme tomu, že by mě to nevyšlo, tadyhle udary, ta baletní škola, takže bych šel k vám jako... Já se bojím, že by to nevyšlo ani u mě, no. Tak já musím... Jste pěkná parta hrdopíšků no. Tady. Já nevím, zkoušel jste to u Petra tady. U Petra? No. Tak... Přidojdu sám, ale... Ne, ale počkejte, jako dělal bych zkoušky nějaký, dejme tomu, že bych byl mladší o fous, no. Tak no, dělají se zkoušky, nebo co? Tady v Anglii je to hodně striktně daný. Tady jo. Se tady musí udělat 5 různých druhů zkoušek, některý z nich no, si můžou například. Vybrat. No, dejte mi příklad. Například z gymnastiky gymnastika, musí... Gymnastika, to bych si udělal zadat. Musí udělat 2 salto na trampolíně. A arabesku? To asi ne, ne. Tam neumí nikdo. Ne, to tam neumí. Tak jak možná, že byste prorazil, no. Kdyby potřebovali arabesku. Kdyby filmu, potřebovali arabesku, tak by to když šlo, tak zavolejte no. Darie, ona má na mě kontakt. No, no dobře, takže gymnastiku. Gymnastiku musí splnit nějaký bojový umění, musí absolvovat tréninky, rok tréninku a pak závody. Rok tréninku? No jasně. A proč tady je to udělaný tak, aby se tam nedostal úplně každý. Ty lidi musí trénovat a oni jim to stížili tak, aby opravdu museli trénovat 2 roky, než požádají o ten přístup do toho registru no. Kaskadéru, pak se stanou kaskadérama začátečníkama, pak se stanou kaskadérama po pár letech, kdy si zaznamenávají všechny ty výkony, filmy. Co dělali filmy, pak se můžou stát pokročilým kaskadérem, který už může pracovat sám na place. No a pak, když máte za sebou x desítek filmů a nějaký věci, tak se můžete stát tím koordinátorem. No a teď dejme tomu. No. Bych sem přijel, mám na vás jako náhodou telefon. Jasně. Moje teta zná vaši tetu. Jasně. A já vám zavolám a řeknu, Leoši, dobrý den. Já bych vám něco ukázal a teď bych vás pozval tady a někde ukázal bych vám, jak jedu hořící na hořícím koni. No, tak už vím přesně, co bych řekl. Seberte toho blázna, odvejte ho někam pryč. No, jako, a kdo to tady umí? Takovýhle věci samozřejmě se my musíme plánovat. Ne plánovat, kdo tady umí tuhle faguli na koni? Jako? To tady umí lidi, to byste jo. Se divili, no jasně, jasně. A co jasně. Tady teda nikdo neumí? Já nevím, tady umějí všechno ty lidi, jako... Jo. Ne, no dobře, já bych to... Ne, tady jsou stejně dobrý kaskadéři, jako jsou v Čechách, jako ne, jsou já vím, ale kdybych přišel s něčím, co nikdo neumí, a řekl bych... Já co nevím, co by říkáte? To bylo, jako, nedovedu si no, představit, bych přiletěl, co by to muselo no. Být. Tak přiletěl, já, tak jo, dobře, na větev a já vím úplně přesně, co bych řekl. Hele, prosím tě. Až budeme potřebovat, aby někdo přiletěl se ti na větev, tak ti určitě zavolám. Ale do ty doby seď doma, trénuj si, anebo travuj. Já bych vám řekl, Leoši, nejste zabedněnej. Vy až budete potřeba, aby někdo přiletěl, tak ho budete mít na lankách někde nějakýho. Já si lítám pro radost. Vy to říkám. A zdarma. No. Vy to říkám. Až budu potřebovat někoho, kdo přiletí, tak zavolám. Ale víte, proč není v těch scénářích, že někdo přiletí? Protože netušej, že to někdo umí. Vy byste musel právě říct, hele, mám jednoho, ten lítá jak vorel. To kdyby...
To je jasný, když na to přijde ve scénáři, tak já jim to řeknu. Ne, já na to budu myslet, ale abyste byl iniciativní. Já... No to já jsem, když dostanu scénář, no. Něco tam je, prostě něco, co by se tam mohlo takovýhleho nabídnout, tak já to nabízím. No. Samozřejmě já jsem v pozici, kdy můžu mluvit do scénáře, já prostě no. Mluvím do toho, co tam bude, nebo co, jak by se to dalo udělat. Kdo tam má přiběhnout, jestli má odletět no. 5 lidí nebo 2 lidi, prostě, tak já příště řeknu. Mám návrh, mám jo, jedno, takhle. Co přilítne. A pozor, ale... teď to zrovna děláme, shodou okolností. Já dělám... Teď to děláte. Tak, hele. Zítra to točíme. Tady vidět, tak já mám čuch na no, to. No, přesně. Dělám Ligu spravedlivých, Justice League, Batman, Superman, no. Aquaman, všichni dohromady. No to je všechno. A všichni tam přilítají vždycky odnikají. Já vím, ale To jsou digitriky, digitriky. Ne. No nicméně, chtěl jsem vám říct, že kdybyste byl někdy v Praze, zavolejte, rád vás pozvu. Jo, dobře, dobře. Leoš Stránský. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi zase někdy v Londýně nebo v Česku nebo někde na Stellanu a mějte se krásně.